Všichni naši hrdinové mohou jeden pro druhého uvařit něco dobrého. Třeba obrovské dorty. Levou zadní. Jen si podívejte, jak to mám hezké. Pojďte, zajdeme pro čaj, holky. Běžte a já se zatím pošmáknu na vašich dortech. Všechny vypadají opravdu báječně. Chci si je rychle dát. Tyjo, to je mňamka. Lindsay, nestydíš se? Ty dorty byly pro všechny. Nehádejme se, radši si uděláme výzvu a nakrmíte mě výbornými dortíkami. Začneme s čokoládou. Teda s dortem metodu čokolády. Zajímavý, budeš ho mít. Snadno. Jo, udělat dort metodu čokolády, to je lehký jako facka. Stačí jen vytáhnout z bagu všechny moje sušenky, které v něm mám. Tak, to je asi všechno. A teď se zbavím obalů. Tak. Ještě tenhle. A tenhle. Hej, co to máš za vychování? Házíš to rovnou na nás. Promiňte, to nebylo naschvál. Tak, a teďka se stojím ze sušenek jednu obrovskou. To bude dílo. Britney, klídek, proč tak vyvádíš? Protože už chci vidět, tak bude Lindsay mosat můj dort. A aby se to fakt stalo, musím rozpustit sušenky s pomocí fénu, aby se slepily. Koukejte, jak mi to jde. Hotovo. Hustý. A jdi ten hromada sušenek. Ne, já udělám něco zajímavějšího. Naliju si do formy nutelku a přidám k ní nějaké ovoce. Budu z toho mít pár výborných různých čokoládek. Podle mě je to super nápad. Zbývá jen, aby nutelka stuhla. Lindsay bude mít moc velkou radost. Odnesu to do lednice. Babi, to byl fakt skvělý nápad. Taky chci dělat něco čokoládové pomazánky. Ale mám jich tolik, jakou si vybrat? Jo, tohle je úplná radost pro mé oči. Takže asi si vezmu... jo, tuhle růžovou KitKat. Nádhera. A teď s ní vymažu vajíčkovou formu. To proto, aby se mi povedlo vlastní krásné růžové Kinder. Tak, teď si mezky zahejbu. Aby byla čokoláda všude. A je to. A teď tu čokošku musím ještě zmrazit. A s tím pomůže tekutý dusík. No, koukejte. To je nádhera. Hotovo. Teď mám domácí Kinder vajíčko. Vyndám mu z formičky. Vršek mu ufiknu. A naplním ho různými čokopomazánkami. To je nápad, co? A čím víc jich bude, tím líp. Bude to modrá Bounty, fialová Milka, oranžová Reese's a zelená M&M's. Jo, to bude mňamka. Hezky ho naplním, zakruji ho víčkem a ozdobím dalšími ozdůbkami. Bude to jednorožec pokrytý kytičkami. Podle mě to bude moc a moc krásné. Oh, to je nádhera. Jsem prostě nejlepší šéfkuchař na světě. O, oh, babi, ty už máš taky všechno hotové? No jasně, moje čokoládky s ovocem a jahůdkama jsou hotové. Je na čase, aby Lindsay rozhodla, či čokoláda a mňamka je nejlepší. Dobrou chuť. Všechno vypadá tak lahodně, wow. Asi nejprve ochutnám tenhle čokoládový mix od Britney. Mňam, to je moc dobrý. Miluji všechny tyhle sušenky. A teď ochutnám tyhle krásné čokoládky do babičky. Jsou s jahůdkami a ovocem, to mám moc ráda. Je to moc dobrý, nádhera. No, zbývá už ochutnat vejce od šéfky Mandy. To
je tak roztomilý. Vypadá moc hezky zvenku i zevnitř. Jsem si jistá, že bude moc a moc chutnat. Hám. Nemám slov. Tak tohle je nejlepší, co jsem ochutnala. Šéfko, gratuluji ti k vítězství. Oh, to jsem ráda, snažila jsem se. Tak, teďka budu chtít něco těžšího. Udělejte mi vafličky. O, jak se to dělá? Já nevím. Prosím tě, to je tak lehký. Hned tě udělám. O, to je zajímavý. Můžu začít. Nejprve si musím udělat těstíčko. Na to si vezmu mouku. Vajíčka. Myslíš si, že mě porazíš? Tak to teda ne. Já mám víc zkušeností. Zbývá jen rozmíchat těsto. Já mám lepší zkušenosti než vy. Pracoval jsem v těch nejlepších restauracích. Ty to budeš dělat rukama? Já to mám speciální mašinku. Ona to určitě udělá líp než ty. A rychleji. No a je to. Zbývá teď nalít do vaflovače. Mimochodem, já už jsem taky dala těsto do vaflovače. I bez těch tvých mixérů. Aha. Proč se hádáte? A vůbec, vafle se můžu dělat i z něčeho jiného. Vždyť to těsto je nechutný. Proč to třeba neudělat ze žvěkaček? To bude lepší. Stačí do vaflovače nacpat Huba Bubu. Hlavně, abych to mohla zavřít. Ale já to určitě zvládnu. Hej, říkala jsem, že to zvládnu. No tak. No a je to. Uj, nějak jsme usnuli. Moje wafle už jsou hotové. Moje taky. Já mám taky všechno hotové. A vy prohrajete, haha. Protože já mám ty nejlepší wafle s příchutí žvýkačky. Jasně, že nemůžete polikat, ale vychutnat si je můžete. A jestli ještě z vrchu poliju sirupem, bude to dokonalé. Borůvkový sirup, viděl jste to někdy? To je nádhera. A ta barva. A čím zubíte wafle vy? Nejlepší varianta jsou jahůdky a borůvky. A taky je borový sirup. S ním budou wafličky hezky vláčné. Oh, to vypadá tak lahodně. Už mi tečou sliny. A já udělám za fliček duhu. Na to si vezmu barevné spray s příchutí bombónů. Je mi wafle obarvení do požadovaných barev. Všechna má jídla nejen chutnají výborně, ale taky krásně vypadají. Tak teď je musím poskládat do duhy. A udělat mráčky pomocí šlehačky. To bude nádhera. Ještě to posypu sladkým posypem. A Lindsay může vybírat vítěze. Dobrou chuť, malička. To je všechno tak krásné. Nejprve se ochutnat tyhle duhové vafličky. Jsou tak krásné a úplně člověka lákají. A ještě jsou moc dobrý. Mňam. Chutnají ještě lépe, než vypadají. Dále ochutnám wafle od babičky. Oni jsou se hodová malinama. Ty jo, ty mám moc ráda. Jsou vynikající. No a ještě zbývá ochutnat tyhle žvíkačkové. Wow, ty jsou tak krásný. A ta fialová barva, ty jo. Sirup je výtečný. Ty jo, to je taková dobrota. Mňam. Jsou to žvíkačky, takže z nich můžu nafoukat bublinky. To je fakt hustý. Wafle jsou krásné, dobré a hlavně originální. Britney, gratuluji ti k vítězství. Fakt? Hurá! Hned jsem věděla, že nápad Zuba Buba bude mít úspěch? Jo! A vy byste chtěli ochutnat wafle ze žvejkačky? Nebo radši vajíčko jednorožce? Mějte se krásně, kamarádi, a zase na viděnou. Ahoj!